Ahoj, já vás zdravím. V dnešním videu vám ukážu benzínový vařič Optimus Svea. Je to takovej úplně jednoduchý, blbovzdornej vařič, takže něco pro mě. Historie tohodle typu vařiče je strašně stará. Dokonce byl tak dobrý, že ho Němci okopírovali a prodával se pod označením Juvel 34. Takže si myslím, že ve 30. letech udělali Švédové něco, co vydrželo do dneška, a já jsem projížděl různé recenze, dvě, které jsou česky napsané, a všichni ten vařič používali na palivo, který je prostě určen pro benzínový vařiče. Já jsem tenhle vařič chtěl z důvodu úplně jiného, a to, že je jednoduchý, a chtěl jsem v něm vařit pomocí automobilového benzínu. Všude jsou varování. Nepoužívat. Zatím jsem nepřišel na jediný důvod, proč by se tam nemohl automobilový benzín používat. Ale prosím vás, nedělejte to. Je to na vaši odpovědnost, na vaše nebezpečí. Jediný asi dvě nevýhody, který to má, když pojedete na automobilový benzín, že díky aditivům to bude strašně kouřit a bude se to zanášet sazema. A startování toho vařiče, protože to nemá pumpičku, je složitější. Musí se nažhavit takový krček. A já jsem si časem vychytal takovou prostě blbůstku, aby se mi to líp startovalo. Originál ten vařič má ještě ze zhora přikrytou takovou nádobku s držáčkem. Ta nádobka má asi 3 deci a mě to prostě na vaření nestačí, protože aby člověk mohl tu vodu převařit, tak tam nacpe tak 250 ml a to je málo. Takže zaimprovizoval jsem a 710 ml nerezový hrnek od GSI na to perfektně zapadne. Vidíte, že to na to pasuje perfektně. Plus tady nahoře mám to, čím rozdělávám, nebo žhavím, zapaluju ten vařič. A podíváme se na celou konstrukci. Konstrukce vařiče je absolutně jednoduchá. Cínovaná nádobka z mosazy, takže tam nemůže nic zreznout. Do nádobky se vejde 220 ml a na automobilový benzín jsem tím jel zhruba 50-60 minut, což si myslím, že je super. Na víkend s tím v pohodě můžete vyrazit a vařit. Tohle je vlastně závětří. Je to celý olezlý od těch splodin. Tady se nechá nastavit i ty pacičky na širší nádobu, já to nechávám tak. Pak je tady na řetízku úplně primitivní jednoduchý ovládání, který se tam nasune. A je tady i takováhle nálevka, by se dalo říct. Tak. Tu je malá mistička, kam se má nalejt trošku benzínu, ale ten benzín strašně rychle vyprchá. Funguje to na tekutejlích, že tam naleju trošku líhu, zapálím, ohřeje se tenhle ten krček. Jenže mezi námi, děvčaty, jsem přišel na trošku jinou věc, jednoduchou věc, aby člověk nemusel tahat zase další ampulku s líhem. To si ukážem za chvíli. Já ještě povolím tadyhle ten hořák, abych vám ukázal tu trysku. Víceméně tady s tou kličkou můžete potom povolit rozebrat celý ten vařič, jsou tam asi dvě těsnění, takže v pohodě. Tady z toho vylejzá z té malinký trysky taková jehla, ta to čistí, takže před použitím dvakrát, třikrát přejezd sem a tam, ona ta jehla vyčistí vlastně tu trysku. Výhoda je, že to je absolutně jednoduchý. Uvnitř je knot bavlněný, ten tahá ten benzín sem do toho krčku a tady díky tomu, že se nahřeje ten vařič nebo ten krček, tak vlastně už spalujete ten plyn nebo ty výpary z toho benzínu. Takže jednoduchý. Nejsou tam žádný tlakování, žádný trysky, můžete to bez problému používat. Tak, a jakže teda ho startuju? Dal jsem si do krabičky takovýhle tampony. Mám jich tam X. Můžu ten tampon třeba rozdělit na půl.
zbytek vrátím do toho. Viděli jste, že se mi to vejde pěkně nahoru na tu trysku a nemusím to někde hledat. Tampon zabalím, abych z toho měl takovouhle roličku. Povolím a namočím vlastně do toho benzínu, který je tam. Omotám to okolo toho krčku, super. Tady je jediné těsnění, který by se v nejhorším případě nechalo vyrobit i z nějaký pneumatiky. Tak, teď přijde ta horší část, to je prostrčit tuhle věc. Tímhle, OK. Sem tam. Nasadit a zavřít, povotočit to závětří. Tak, nasadím na trysku. Povolím, utáhnu a jedu. A teď už to můžu v pohodě, plně v pohodě, zapálit Firesteelem. Už se to žhaví, už se to prostě nahřává a zhruba tu minutku i 30 sekund, ono někdy rychlejš, někdy pomalejš. Každopádně už teďka můžu povotočit a ono to za chvilku chytne. Neslyším žádné syčení, nechám to ještě chviličku, aby se to prostě nahřálo. Vidíte, že ten dým teď momentálně z toho stoupá slušnej. No, pomaličku vidím, že už dohořívá. No, teď se rozjede lokomotiva, tak asi nebude nic slyšet. Víceméně čím více ten vařič nahřeje, tím líp funguje. Ten tampon napuštěný benzínem bohatě stačí na to, aby se to nažavilo. Je to fakt jednoduchý, žádný pumpování, žádný nesmysl. Dával jsem si závod i s pumpovacím vařičem a bylo to hodně podobný. V některých momentech byl i rychlejší tenhle ten vařič. Každopádně výkon tohoto vařiče jde velice těžko regulovat. Nechá se to potom, když se nažaví ta tryska, tak se to nechá regulovat, ale není to tak jako u těch tlakovacích. A výkon uvádějí 1400 W, což si myslím, že je hodně slaboučký na dnešní dobu. Každopádně je to jednoduchý, blbůvzdorný vařič. A já jsem prostě spokojený, ale tohle je přesně to, co jsem potřeboval. Nerozbitný, nezničitelný a není to ani moc velký, protože když se podíváte, jak se to vejde, jak se tam vejde tahle ta nádobka, tak je to super. Já můžu tam postavit buď to, anebo potom jakoukoliv jinou nádobku. To závětří částečně funguje, chce to samozřejmě si najít lepší místo, ale je to fakt chytře vymyšlen. Už jsem na něj koukal roky, ale nikdy jsem se neodvážil, protože mi právě zaráželo to, že se nemůže jet na automobilový benzín, tak jak vidíte, může se jet. Pravda je, že pokud si koupíte speciální palivo, super, nečoudí to, rychlejš to startuje, líp se to nechá regulovat a nemá člověk oblencen nádobí a tak jakoby čmoudem. Každopádně rozdíl je tam velký, speciální palivo stojí litr asi 80 Kč a tohle je normální, obyčejný automobilový benzín za 28 Kč. Můžu to ubrat, můžu to stlumit. Čím víc bude nažavený, tím to ovládání je citlivější, lepší. Každopádně takhle je to na takovýto lehký dovařování. No a plný výkon. Je to autogen prostě. Že to je vařič, úplně jednoduchý vařič Svea. Zahraničí Svea 123. Pak stačí zavřít. Jasné, za chviličku člověk může jít. Ještě chvilku potom, co ten vařič vypnu a když je ještě teplej, tak z něj unikají páry, poslouchejte. A v tuhle chvíli se ještě nechá zapálit. No. A za chvilku to bude dělat raketu
až se to úplně ohřeje, ale i po uhašení, tak zhruba 30-40 sekund, než to vyklade, záleží na počasí, se nechá fajerský den zapálit bez zažavování, což si myslím, že je super.